mezi pádem železné opony a ukončením výroby trabantů. Film není výpovědí o sjednocení obou částí Německa ani o sociálních či politických aspektech. Film nechce hodnotit. Jde o portrét. Česká televize Praha uvádí německý dokumentární film o historii auta jménem Trabant. Největší automobilka v Evropě Volkswagen. Wolfsburg na severu Německa. Ingolstadt na jihu. Se sídlem dceřiné společnosti Audi, průkopníka mnoha technických inovací, nejen pokud jde o pohon na všechna 4 kola. Zásada firmy. Náskok díky technice. Pouze 226 kilometrů od Ingolstadtu, 225 kilometrů od Wolfsburgu, na východě Německa leží Cvikov neboli Zwickau. Průmyslové město v Sasku je někdejším centrem východoněmecké výroby automobilů. V roce 1904 tady založil August Horch firmu Horch Motorenwagenwerke AG. Jeho zásada. Za všech okolností jsem se snažil vyrábět pouze dobré vozy z prvotřídního materiálu. Horch se brzy stal Nobel značkou. Ale zakladatel a financiér se dostali do sporu. Horch musel odejít. Sedli jsme si tenkrát, abychom dali dohromady nějaké nové jméno. Jeden gymnazista, který byl s námi, přišel na jméno Audi. Je to docela jednoduché, latinsky to znamená slyš. A tímhle způsobem vznikly automobilové závody této značky. A tak přímo v sousedství vyrostl nový závod Audi. Latinsky Audi, německy Horch, česky slyš. Světová hospodářská krize donutila německý automobilový průmysl ke koncentraci a svedla firmy Horch a Audi dohromady. Přibyly firmy Wanderer a DKV. V roce 1932 tak ze značek DKV, Audi, Wanderer a Horch vznikla společnost Auto Union. Kromě těchto Nobel značek získala brzy vedoucí místo v oblasti malých vozů firma DKV. Stala se něčím jako Volkswagenem 30. let. Bylo to první sériové auto s pohonem na přední kola a dvoutaktním motorem, karoserie byla z části dřevěná. Nezničitelné a dostupné vozidlo od jednoduchého 4sedadlového vozu až po luxusní kabriolet. 4 roky po druhé světové válce firma IFA, Industrievereinigung Fahrzeugbau, vyráběla v Německé demokratické republice model F9 do značné míry identický s DKV 3.6, vyráběným v západním Německu. Studená válka přinášela NDR stále větší ekonomickou izolaci. Ocelový plech se stal nedostatkovým zbožím. Aby přesto mohl být vyvinut východoněmecký Volkswagen, vzpomněli si konstruktéři na osvědčenou smíšenou konstrukci DKV. Pro karosérii byla vyvinuta speciální umělá hmota a vyzkoušena na modelu P70, předchůdci Trabantu. Sériová výroba Trabantu byla zahájena v roce 1958. Prototypy jeho nástupce existovaly už koncem 60. let. V umělé hmotě a plechu s dvoutaktním nebo 4taktním motorem z části na západní úrovni. Ale direktivní hospodářství mělo jiné plány. Sériové výroby se nedočkal žádný z prototypů. Jejich konečnou stanicí bylo podnikové muzeum. Ve výrobě zůstal pouze model 601.
Sjížděl z pásu téměř beze změny přes 3 desetiletí a bez ohledu na veškerý další technický vývoj ve světě. Trabant, plánovité hospodářství na kolech. Horchovy závody se od roku 1956 jmenovaly VEB, čili Národní podnik, Sachsenring. Staly se starým i novým výrobním střediskem zároveň. Jméno Trabant pochází z latiny a znamená něco jako druh nebo průvodce. A tak vznikl. Jsme v lisovně plechových dílů pro kostru Trabantu. Spojení mezi jednotlivými lisy celé linky tu tvoří lidé. Předtvářený plech podlahy nese skelet. Nový typ pásu je spuštěn v roce 1963. Výrobní doba vozu se díky němu zkracuje o 2 hodiny. V závodě Sachsenring je zaměstnáno 12 000 pracovníků, mezi nimi mnoho gastarbeiterů z Vietnamu, Kuby a Mozambiku. Ve 2 směnách vzniká denně až 580 trabantů. Průměrná měsíční mzda 1200 východních marek. Boční díly jsou nyní na cestě ke kruhovému pásu. Žádnou milost Honekrovi. Toto je hotová podlahová skupina s nástavbou. Boční díly a rámy čelních a zadních skel jsou upínány a přistahovávány. Naše pracoviště, bojiště za mír. Na hrubé kostře chybí vzadu ještě spodní oplechování. Svářecí robot jej kompletuje a podává díl dál. Bodovací linka. Na hrubé kostře se nalezá 4620 svárových bodů. Holý skelet je hotov. Cvikovští řidiči vysokozdvižných vozíků odvádějí svou práci s milimetrovou přesností. – 600 metrů odtud stojí závod 3, kde se provádí kompletování a lakování karoserie.
Bavlna nižší kvality ze Sovětského svazu. Jako plnidlo je vhodná. Zároveň je východiskem z nouze při nedostatku surovin v NDR. Druhá surovina pro bavlněnou karoserii. Fenolová pryskyřice odfiltrovaná při destilaci hnědouhelného dechtu. Slouží jako pojivo. Upravená rozmělněná bavlna je ve válcovacím stroji lisována do rouna a míchána s fenolovou pryskyřicí. Dávkování rozhoduje o vlastnostech, odolnosti a pružnosti. Teprve 12 vrstev bavlny propůjčuje umělohmotné skořepině nezbytnou pevnost. Předběžné stlačování pod válcem a automatické přiřezávání jsou další etapou uplynulého zpracování. Výroba přířezů pro jednotlivé části karoserie probíhá právě zde. Zadní blatník. Zbytky se použijí znovu. Příklad recyklace. V lisech vznikají za tepla díly z duroplastu. Podobně jako u lisu na plech, i zde funguje lože lisu a tvárník. Náplň střechy trabantu. Vrstva speciálního papíru je ukládána na spodní stranu střešního dílu. Proces lisování. Nahoře je protiforma z ebonitu.
A znovu je užit speciální papír. Ten zabraňuje slepení s gumovou formou. 45 lisů musí být koordinováno tak, aby se díly nikde nehromadily. Tvárník jede několikrát nahoru a dolů, aby vytlačil vzduch z dutin rohože. Lisovaný materiál je temperován správnou směsí horké a studené vody. Při teplotě 188 stupňů bavlna a fenolová pryskyřice splynou. Horká fáze trvá 8 minut. A nyní malé odbočení. 40 kilometrů východně leží Chemnitz, bývalý neboli dočasný Karl-Marx-Stadt. Nedaleko od tehdejšího závodního oddělení společnosti Auto Union se nachází kmenový podnik kombinátu IFA. Zde vzniká motor Trabantu. Ze slévárny v Lipsku se zase přivážejí klikové skříně. Tohle jsou kotoučové vačky. Vybrané exempláře pro soustruh. Napůl hotové kotoučové vačky v pracím zařízení. Hala, v níž se zpracovávají klikové hřídele. Staré obráběcí stroje vedle moderního zařízení. Při soustružení při vrtání při broušení úchytu ložiska kotoučové vačky. Toto zařízení, osazené diamantovými lištami, leští vnitřek válců. Po mytí následuje první zkouška. Jakou odchylku od kruhového tvaru má vyvrtaná díra? Každý válec je přiřazen ke vhodnému pístu. Páry se stejnou tolerancí jsou značeny barvou. Kliková hřídel se skládá z více dílů.
Obratným úderem získá kliková hřídel požadovanou toleranci a házivosti. Pozor, pás vchodu. Taktová výrobní linka pro montáž motorů. Kapacita 615 agregátů denně. Kliková skříň je lepena lepidlem, které zároveň těsní. Tento úsek pracuje se známkou kvality 2. Na ojnice jsou nasazovány písty. Pístní kroužky jsou předpjaté. Na ně se nasazuje válec. Motor je na cestě ke zkušební stanici. Každý tady musí vydržet 4 minuty. Testuje se obvykle 20 dvoutaktních motorů zároveň. Zdvihový objem 600 krychlových centimetrů, 26 koňských sil, vzduchové chlazení. Na karburátoru se nastavují volnoběh a směs vzduchu a paliva. Zkušební počet otáček 2 až 3 tisíce za minutu. Zkouška hluku. Zde se uplatní školené ucho odborníka. Konečná přejímka je u konce. Z Chemnitz zpět do Zwickau. Bavlna a fenolová pryskyřice se už mezi tím stavily a vytvrdily. Po 8 minutách horké fáze a dalších 2 minutách chlazení je střecha už jen vlažná. Duroplast je chráněn více než 30 patenty. Je to příspěvek národního podniku Sachsenring k vývoji umělé hmoty ve výrobě automobilů, neboť Trabant byl prvním a dodnes jediným velkosériovým vozem s umělohmotnou karoserií.
Choreografie pro pásovou pilu. Začišťování hrubých stop po pásové pile. Broušení a kartáčování na čisto, zvláště na místech pozdějšího spojení s hrubým skeletem. Duroplast nemůže zetlít nebo zrezivět, jinak je tomu u plechu. Ten je proto nejprve odmašťován, čištěn a fosfátován. Pak následuje základování blázni. V elektrickém poli putují pevné částečky laku na hrubou karosérii. Co nepřilne, je smyto. Tak lze dostat barvu i do všech dutin. Obložení je připraveno ke kompletování. 32 kg na jeden vůz. Základní nátěrová barva na skeletu je vypálena. Může začít vystrojování. Tady se ukládá výlisek střechy. Lepení na místo šroubování. Výhoda. Vlna, kaučuk, přilné a zároveň těsní. Šroubuje se pouze na zvlášť namáhaných místech. Stejné tolerance kolem dveří. Teď se hodí jen k tomuto jedinému trabantu. Něco jako oblek na míru při výrobě automobilů. Umělohmotná skořepina je ještě bez barvy. Aby držela, je zapotřebí prostředku, který zajistí přilnavost. Primer. Dobře zabalené roboty stříkají trabanty zvnějšku. Hůře zabalení lidé stříkají v interiéru. Primer vyplňuje nerovnosti. Co přečnívá, je odbroušeno za mokra. Mezi tím neustálé kontroly. Konec úseku kontroly. Nanáší se krycí lak. Na výběr je 5 barev. Syntetický nátěrový lak pochází z Eisenmachu. Schne 4 minuty při 90 stupních. Při teplotě nad 110 stupňů se díly z duroplastu bortí. Tím je lak vytvrzen. Karoserie je opět přepravována několik set metrů do závodu 2 na finální montáž.
Karoserie se otočí vzhůru nohama. Díky tomu není nutno montovat zadní osu nad hlavou. Účinná racionalizace. Od roku 1988 má Trabant nezávislé zavěšení kol se šroubovitými pružinami. Spodní část vozidla je konzervována sériově. Pro montáž je k dispozici jeden pás ve tvaru U. Ročně se na něm dá vyrobit 15 000 Trabantů. Poločas. Na konci první poloviny pásu přesadí pásový dopravník karoserii na protisměrnou dráhu. Tam už čeká poháněcí soustava včetně převodovky a přední osy na tradiční autosvatbu. 4 muži a 6 šroubů stačí na připevnění kompaktního pomocného rámu ke karoserii. A opět zastavení v rytmu pásu. Montáž kol. Rávky jsou stříkány základovou barvou, lakovány a obouvány pneumatikami ve stejném komplexu hal. Nádrž leží nad motorem. Benzínové čerpadlo tedy není potřeba. Plní se brzdová kapalina, odvzdušňuje se potrubí. Během let bylo dosaženo poměru směsi oleje a benzínu 1:50. Nicméně modrý závoj za výfukem prozrazuje stále ještě nedostatek náležitého ekologického chování. Panenská jízda vede přes zkušební stanice. Vůz stále ještě není kompletní, nemá sedadla. Každý řidič musí mít vlastní sklápěcí sedadlo. Maximální přípustná rychlost se sedadlem 20 km v hodině, bez sedadla 10 km v hodině, v halách a při couvání 5 km v hodině. Jak těsní umělohmotná karoserie? To zjistí jednoduchá, leč účinná kontrola. Každých 5 minut opouští továrnu jeden Trabant. Po vlastní ose jede 3 kilometry do expedice nebo přímo na přepravní vagóny říšské dráhy. Vyrobeny byly 3 miliony Trabantů. Normální čekací lhůta pro průměrného občana činila 15 let. Rád bych Trabantu zůstal ještě věrný. Jednak je to můj 7. Najezdil jsem asi 520 000 kilometrů a rád bych s ním pár tisíc ještě najezdil. Tak asi ještě 3 roky. Příští týden mi bude 60. Je to něco jako dárek k narozeninám, ale řekněme, že tak po 2-3 letech bych chtěl auto, které už nebude Trabant.
und naja, sagen wir in 2-3 Jahren ein Rentnerauto dann, was dann sicherlich kein Trabant mehr ist. ...30. dubna 1991 sjel z pásu poslední Trabant. Celkem jich bylo 3 690 098. Poslední Trabant znamenal konec národního podniku VEB IFA, ale výrobci aut budou ve Cvikově dál. V Moselu, jen několik málo kilometrů odtud, píše Volkswagen dál historii tohoto tradičního sídla průmyslu. Vyrůstá tu závod pro nová auta, konstruovaná pro náročné zákazníky a v souladu s ekologickými zásadami. Dál má platit také zásada pana Horcha. Za všech okolností jsem se snažil vyrábět pouze dobré vozy z prvotřídního materiálu. Na pořadu spolupracovali Miloš Kadlec, Stojan Černodrynsky, Kamil Příhoda, Pavel Sachr, Marcela Tůmová. Komentář četli Jan Wagner a David Vejraška. Připravila tvůrčí skupina Petra Zvoníčka, dramaturg Dušan Jurčík. Česká televize 1993.